hierarchie nakládání s odpady. Hierarchie odpadového hospodářství je klíčovou strategií pro řízení toků odpadu a současně jedním z pilířů evropské i české odpadové legislativy. Postupnost od nejvýhodnějších po nejméně žádoucí metody je následující. Předcházení vzniku odpadu. Nejúčinnější způsob nakladání s odpady, protože nejlepší odpad je ten, který vůbec nevznikne. Příkladem je volba kvalitnějšího zboží, používání vlastních tašek nebo nakupování bez zbytečných obalů. Příprava k opětovnému použití. Prodlužování životnosti výrobku a komponentů, aby nemusely být vyhozeny, jako příklad může být oprava starého nábytku, upcyklace nebo downcyklace starého oblečení nebo také znovu využití zavařovacích sklenic pro výrobu marmelády. Recyklace je přeměna odpadu na druhotné suroviny pro novou výrobu. Můžeme tam zařadit recyklaci PET lahví, třídění papíru, skla a kovů. Jiné využití. Zahrnuje energetické využití, kde se nevyužitelné frakce přeměňují na energii, například v zařízeních na energetické využití odpadu. Odstranění. Poslední možnost, která se používá pouze tehdy, když není možné využít žádnou z výše uvedených metod. Příkladem je skládkování směsného odpadu nebo ukládání nebezpečného odpadu na speciální kontrolovaná úložiště.